Řada osvětových akcí zaměřených na zlepšování kvality života ve městě, udržitelný rozvoj a zdraví obyvatel, veřejná fóra hledající palčivé problémy Litoměřic nebo třeba fungování dětského zastupitelstva. To je jen malý výčet práce a aktivit zdravého města Litoměřice. Jeho nezanedbatelnou úlohou jsou také grantové programy, s jejichž pomocí mohou obyvatelé města a místní organizace pořádat prospěšné akce pro své spoluobčany. Tak jako každý rok zdravé město letos vyhlásilo dotační program s názvem Společně pro zdraví. Organizace a aktivní občané mohou podávat malé projekty. Rada města nám schválila 200 000 korun. Takže je možné podávat do 16. února a potom vyhodnotíme, zda vyhovují tyto projekty a Komise zdravého města potom tyto projekty posoudí. V minulém roce bylo z programu Společně pro zdraví podpořeno 8 akcí, například Roztančíme Litoměřice, Běh pro hospic nebo Pestrý ostrov Naše radost.